I do Keblic letos dorazila čertovská výprava spolu s anděli a Mikulášem. Obec připravila tradiční nadílku pro nejmenší děti a ani letos se neměli čeho bát. V této obci totiž mají převážně hodné děti. Já jsem byla úplně hodná a nebála jsem se. Já se budu snažit učit víc. Nebál jsem se. Jsem byl celý rok hodnej. Já jsem se čertu nebála. Já jsem byla celou rok hodná. Mikuláše připravuje kulturní komise s aktivními občany, na které je vedení obce náležitě hrdé. Určitě musím poděkovat panu Luďkovi Oláhovi, který se svojí rodinou většinu akcí kulturních připravuje spolu s kulturní komisí, ale také dámám, které vlastně se podílely na přípravě vánočního cukroví, které jsme pekli společně, abychom ho mohli společně ochutnat pod vánočním stromem. Nejbližší akce, na které se mohou těšit děti, je vánoční bowling 22. prosince nebo zdobení vánočního stromečku pro zvířátka. Dále ještě máme 1. ledna novoroční ohňostroj a přípitek. A dále 11. ledna nás čeká 6. obecní ples. V únoru pak Kebličtí chystají 2. ročník Masopusto. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.